Jarka Soukupová, starostová nezávislí TOP 09. Já bych se ráda vrátila k úvodnímu slovu pana Milaberského a také i ten můj dotaz směřuje na něj. On v té svojí úvodní řeči tak jako tak téměř jako kdyby s nějakým zvláštním akcentem jako zdůrazňoval, jak se nečerpá. A mě to vlastně jako překvapuje, protože bych čekala, že člověk, který je zodpovědný za čerpání, takže nám buď vysvětlí, proč se nečerpá, a nebo bude vyzývat kolegy, aby vysvětlili, proč se teda nečerpá. Tak teď nějaké důvody tady uváděla paní Davidová, ale i tak bych ráda slyšela od pana Milaberského, jako kde teda je ta příčina? Jako ano, my tady, co tady jsme dlouho v zastupitelstvu, tak víme, že ten pololetní rozpočet nikdy nedosahuje těch 50%, to jako asi není ani reálné. Ale zároveň ten stávající rozpočet a to jeho plnění je opravdu, bych řekla, alarmující. A jenom interpretovala jsem dobře ten váš úvod v tom smyslu, že jakože vy za to sice můžete, ale jako kdybyste tak jako pokrčil rameny, že jako se s tím nedá nic dělat, nebo jak jste to vlastně myslel, když jste to takhle jako říkal s nějakou jako vlastně určitou lehkostí? To jsem ještě nezažila. Jako když někdo jako komentoval rozpočet, tak vlastně se snažil zdůvodnit vlastně, jak ten rozpočet vypadá a předestíral, jak bude čerpáno, nebo proč došlo k tomu, že se nečerpá. Ale ten váš úvod byl úplně jako se vymykající ze všech těch úvodů, které já jsem kdy tady za ta léta slyšela. Tak jestli byste to prosím nějak jako nekomentoval a neřekl tedy, jaké jsou ty důvody toho, že ten rozpočet je v takovém stavu, v jakém je. Děkuji. Děkuji, takže byl vyzván Marek Milaberský. Prosím. Já jsem vlastně všechno řekl ze svým úvodním slovu. Já se tam omlouvám, jestli jste to nějak pochopila trošku jinak, nebo jste to nějak trošku rozhozená. Ale já to tak fakt opravdu vidím a myslím, že čerpání finančních prostředků v investičních je opravdu špatný. A pan Prokop tady to jasně zdůrazňuje. 2,8% je málo a co jsem se díval do historie, opravdu to tady ještě nebylo. Ano, je to ovlivněné tím, že fakturace neprobíhají od dodavatelů, to je pravda. A já si to nemám víc říct. To je otázka jednotlivých gestčích radních, jak čerpají rozpočtu. Děkuji, pan Prokop. Děkuji za slovo, Ondřej Prokop. Takže já bych to přeložil občanům, kteří to sledují. Pan Milaberský řekl jinými slovy, že jeho kolegové v radě jsou neschopní, nekompetentní a neumí dělat svoji práci. Já bych to takhle rád přeložil. A děkuji za to, moc za to děkuji, za tu upřímnost pana Milaberského, který dneska tady mnohokrát s námi i hlasoval, tak je vidět, že má alespoň špetku svědomí sobě a že vidí, jak nekompetentní kolegy v radě má. A já mu za to moc děkuji a myslím si, že by si pak zasloužil asi potlesk, protože je snad jediný z té rady, který má nějakou reflexy. Tak každopádně k věci, k této věci. Mám další dotaz, proč se do dneška nerealizuje lávka přes Opatovskou. Já jsem zaznamenal nějaké, myslím tu, mezi OC Opatov a poliklinikou. Lidé se na to velmi často ptají, když třeba dělám setkání s lidmi 213, se vlastně ubyli, tak to je víceméně téma každého druhého občana, který mi tam přijde, se kterým se bavím. Já jsem tu lávku kompletně připravil, já jsem to zajistil financování. Bylo to dokonce moderní metodou z toho super tvrdého betonu, jak se z toho dělala teďka ta holka v Karlíně, nebo jak se dělá Barandovský most. Bylo to kompletně připravené a do dneška se nerealizuje, takže mě zajímalo proč a kdy to konečně bude, protože při svém jmenování letos pan Vrkoč při své volbě slíbil, že letos se bude realizovat a zatím teda nic nevidím. Tak lávka Opatovská, jestli jeden dotaz. A druhý dotaz na pana Milaberského. Já nevím, jestli to víte, možná, že jste to nestihli, jo? Tak když tak jenom řekněte, že prostě to nevíte, ale Rada hlavního města Prahy tento týden, kde já sedím, schválila nový dokument financování městských částí na příští rok.
těch vztahů, ze kterých vyplývá, on tady o tom mluvil ráno, pan Sedek, jak toto zařadil jako speciální bod, ze kterých vyplývá, že Praha 11 podle toho, co už schválila Rada města Prahy, bude krácena o více než 40 milionů korun příští rok, dostane méně než ten letošní rok a už by se neměly potom dělit ty peníze z té rezervy, jak vy tomu říkáte familiárně medvěd, to mě taky velmi baví, tak prosím vás, neříká se tomu medvěd, nebo aspoň to říkejte v kuluáru, je to rezerva, je to finanční rezerva hlavně města Prahy, žádný medvěd, to je fakt jako absurdní, co říkejte někde v kuchyňce nebo na chodbě, ale prosím, ne tady v tomto plénu, to je neuvěřitelné, jak vy se tady chováte, takže finanční rezerva hlavně města Prahy. Tak jestli jste, pane Milaberský, nějak připraven, případně s paní Davidovou, jak tomu budete čelit a v čem se to prostě promítne v čerpání příštích let, že budeme kráceni o 40 milionů korun, to, co schválil teďka Rada města Prahy, jak jste se k tomu postavili. No a samotná kapitola Sandra, já jsem rád, že se vrátil, tady Jiří Dohnal, který v tom nějak pracuje, tak by mě zajímalo, tak jak tady říkala paní Davidová, proč ti zhotovitelé neposílají faktury, v jakém to je tam teda stavu, jak ty práce běží a proč teda nefakturují, oni to pro nás už budou dělat zadarmo, takže jak to říkal pan Vašíček, že z toho má plynout dalších 700 milionů panu Hrdličkovi, tak už mu neuplyne vůbec nic, firma Vistoria nedostane zaplaceno, nebo jo, jestli jste to zařídili, já vám zatleskám, to bude skvělý, ale myslím si, že asi pan Tomáš Hrdlička si ty peníze zase ohlídá, tak nevím, to mě zajímá, proč neplatíte své faktury za, nebo proč neposílají ty zhotovitelé ty faktury a proč je tam takhle teda tristní čerpání. Není tam náhodou třeba problém v tom, že po vás chtějí nějaký dodatek na navýšení třeba o inflaci, o ty prostoje, které se tady způsobily tím, že se ta stavba nestavila v době 15 a více procentní inflace. Není to o tom, že chtějí další peníze? Já bych se toho trošku obával, tak doufám, že to tady můžete popřít, že už to další peníze stát nebude. Všichni vám případně zatleskáme. Tak to jsou v tuto chvíli mé dotazy. Děkuji. Také děkuji. Prosím o odpovědi. Pravděpodobně začne kolega Vrkoč. Ano, tak já se na to těším. Tak pane Prokopte, dobrý, že jste to otevřel. Opatovskou lávku u polikliniky Opatovská. Až budete mít zase schůzku na pivu v restauraci 213, tak jim tam můžete říct vaším voličům, že na tom pracuji, vytáhl jsem to, je to 28 milionů, nechal jsem si znova předělat, nebo teda respektive refreshnout rozpočet, abych věděl, že ten rozpočet, ty peníze, které na to mám, tak že mi na to stačí. Zasekli jsme se jenom na jedné věci a to byly základy stávající po té stávající lávky. Mně se moc nechtělo stavět novou lávku na starý základy, už kvůli záruce. Kdo dělá investice, tak to asi moc dobře chápe. Nakonec mám kurce znalecké posudky, které říká, že ta lávka, která je podle projektu, tak je lehčí než ta stávající a že ty základy to udrží. Řekl jsem výborně, další problém odškrtnutý, jdeme dál. Nezasekli jsme se už na ničem, jenom je tam jediný problém, že ty pilíře, ty budovy, na kterou já to budu připojovat, to je KD Opatov, tak se můžete podívat, ty jsou prostě v různém stavu. Ale to je díky špatné zprávě servisní firmy, kde vy jste seděl v představenstvu, takže to jste mohl řešit vy v rámci své funkce. To musím říct, že to tam nevzniklo za rok, to tam vzniklo 5-7 let, tam z toho rostly nějaké květiny a tak dále. A zkrátka, já to zkrátím. Chci, řeknu jednoduchý harmonogram tady klidně na kameru. Letos chci vysoutěžit zhotovitele do konce roku, v březnu začít stavět. Samozřejmě je to věci, neberte mě přesně, že to bude tak a tak, ale takovýhle můj cíl. Postavit to do toho chci ještě, aby mi jeho městská majetková nacenila správu té lávky, chci oslovit jak majitele OC Opatov, se to myslím, že OC Opatovská, protože ten byl u mě osobně kanceláři, a majitele té polikliniky, aby jestli by se nemohli podílet na údržbě, to znamená jenom úklidu, zametání té lávky. Takže znovu to řeknu. Smlouvu už na to máme, samozřejmě to máme všechno, je to teď daný na 8, pak to půjde k administrátorovi, bude to normálně na tender arenu, nevím, kam bude se to normálně soutěžit.
jde to ven, můžete říct svým kámošům, ať sledují naše stránky, naše IČO, ať se můžou soutěžit, ať se můžou zúčastnit soutěže, já budu jenom rád. A já říkám, mám plán ten do konce roku vysoutěžit, v březnu začít stavět. Jestli to bude 1. března nebo 1. dubna, to vám nejsem schopný říct. Ale takhle to mám naladěný, protože nade mnou visí Damoklův meč, samozřejmě nejsme včerejší, že kdyby jsme do toho nešáhli, tak nám taky ten magistrát může tu dotaci těch 28 milionů, který leží asi 3 roky nebo 2 roky u nás na účtě, nám je může sebrat a bylo by to pochopitelné, jako o tom žádná. Takže takhle to je, takhle jsem to rozděl a snad to tak bude. Jo, to je všechno. Děkuji, skvělá odpověď. Děkuji, technická paní kolegyně Hovorková. Hovorková, Hnutí pro Prahu 11. Já bych ráda upozornila pana Prokopa na to, že opakovaně poruší jednací řád. Je tam jasně uvedeno, že rozpravu je nutno vést věcně a slušně. Jeho opakované urážky a nadávky, osočování a lživé výroky vůči členům rady nejsou slušnou a věcnou rozpravu. Děkuji, pan kolega Dohnal. Děkuji za slovo, já bych se vyjádřil, tady bylo hodně zmíněno. No, tak pardon, fakticky bych chtěl reagovat na tady informace ohledně pana Prokopa a na Sandru, tak prosím vás, otevřete si materiál, který je sice bez projednání, ale hovoří o aktuálním jinak čerpání peněz, ale i seznam provedených prací na Sandře, který je podle dohody zastupitelstva pravidelným bodem k dispozici všem členům zastupitelstva, takže pokud tady někdo říká, že jenom čerpá nebo nečerpá, tak ty informace jsou tam zmíněny. Děkuji. Děkuji, paní Soukupová, s diskuzním příspěvkem. Katka Soukupová, Starostová nezávislí, TOP 09. No, já moc děkuji panu Miloverskému za to, že jsem teda konečně pochopila, jak to myslí. Ale je-li to tak, jak vy říkáte, že jako bohužel teda za to mohou vaši kolegové, tak ne, že bych o to úplně usilovala, ale vlastně v tuhle chvíli mi nezbývá nic jiného, než vyzvat všechny členy rady, kteří jsou zodpovědní za nějaké investice, aby řekli každý za sebe třeba tři nejdůležitější z nich a popsali, proč se prostě nečerpá, když by se čerpat mělo. A ano, pokud už někteří z nich mluvili o některé důležité, jako třeba pan Jarošovi Ivanovském nebo o Díkové lávce, tak už se k tomu vracet nemusíme. Ale jako to by mě opravdu tedy zajímalo, jak to v té radě funguje, když jako člověk zodpovědný za finance jako řekne, no, bohužel fakt nečerpáme a můžou za to kolegové. Tak můžeme začít panem Vrkočem, jestli byste prosím jako řekl nějaké dvě, tři nejvýznamnější investiční akce, které se z nějakého důvodu prostě nepodařilo a pak jestli by takhle mohli tedy odpovědět všichni zodpovědní radní. Děkuji. Tak já můžu začít, hnedka si beru slovo, tak první věc je teda, že samozřejmě takhle vypadám, že tam nic nedělám na té radě, ale že jsem nevyčerpal investiční prostředky. Věřte mi, že až přijdu faktury za druhou fázi a za první fázi, za první etapu, druhou etapu otíkové lávky, tak to skočí úplně do jiného levelu, to je jedna věc. Vy jste chtěla vidět, která akce se nepovedla, nebo která nám jakoby hapruje, tak to vám můžu říct zrovnou, to je oprava kanalizace v 7. května, kde byly nějaké problémy s projektem vysoutěžením, původním soutěžním projektantem, on nějak přestal komunikovat a tak dále, bylo to takové na půl cesty. A vlastně se to podařilo díky našim právníkům ukončit, znova vysoutěžit nový, včera jsem myslím, že podepisoval smlouvu a jdeme dál, takže to byla věc, která tam visí evidentně a která ještě není dokončena. To je všechno. Děkuji. Hovorková, Hnutí pro Prahu 11. Tak co se týče kapitoly 37, tak největší investice v oblasti revitalizace vnitrobloků, tak jedna, tam leží 8 milionů dotace, ta by měla být čerpána teď, je to vnitroblok před školou Květnového vítězství. Připravuje se soutěž nebo připravuje se výběrové řízení. To, co rozhodně letos nestihnu vyčerpat, a říkám to na rovinu, je 15-milionová dotace na vnitrobloku číslo 1, ale je to s tím výhledem, že budeme žádat v rámci výzvy IROP na zbývající finance a část ještě dorovnáme. Co se týče odboru životního prostředí, tak tam je problém s tím, že bylo čerpáno, ale nebylo faktur, respektive
bylo objednáno, ale nebylo fakturováno. Některé další smlouvy, některé další peníze jsou zasmluvněny s tím, že fakturováno bude až po odevzdání a ukončení práce, to jsou například ty projektové přípravy. A co se týče údržby, tam je prostě čerpáno postupně. Tak za sociální věci a zdravotnictví, tak stručně vedle Vejvanovského pominu, tedy výběrové řízení vyhlášené na pohotovost. Co se týče sociálních investic v sociální oblasti, tak například domov seniorů Janouchova, což je hodně velký projekt, v kterém bylo už na letošní pardon, já poprosím o klid. Děkuji. Tam je na projektování přestavby a dostavby domova seniorů Janouchova 9 milionů na projekt a projektová příprava běží. Potom v téže budově jsou nutné úpravy tím, že to bylo dřív školní zařízení, tak je potřeba tam odstranit potravinářský nebo potravinový výtah a udělat další úpravy, to bude rychlejší než ta přestavba, což je obrovský projekt. A poslední věc, kterou řeknu, jsou úpravy zázemí v komunitním centru Mezi domy v Křejvského ulici, kde vlastně jihoměstská sociální byla, jak už jste tady dnes zmiňovala pana ředitele Schneidera, tak pan ředitel Schneider byl velmi aktivní i ve schánění různých dotačních prostředků z různých dotačních programů, takže vlastně dvojnásobně se jim podařilo získat prostředky na elektroauta a v současné době tam je jedna nabíječka, takže tam budou úpravy, aby se tam přitáhlo, aby se upravila vrata, aby se přitáhly kabely potřebné k té budově, aby tam bylo víc nabíječek. Tak já se přidám za školství a jednak je to základní škola ke Kateřinkám, kde měla proběhnout úprava vchodu a tam byla vlastně zvolena strategie soutěžit to jako malou zakázku do 6 milionů, což se ukázalo být příliš optimistické. A tím pádem to bude realizováno až v příštím roce s větším objemem finančních prostředků. Současně tyto prostředky byly použity právě na Varnu Madolinka. A potom tu byla zmíněna ta regulace topného systému na Donovalské. A tam, aspoň jak čtu tu situaci já, tak se to zaseklo na 8, teda v tomto případě skutečně. Byly tam nejasnosti ohledně zadávací dokumentace a zaseklo se to na 8. Děkuji, poprosím další stručné. Tak, u mě z rozpočtu se primárně čerpají dotace, to tak jako běží. Za to první pololetí jsme je schválili a jinak ty investiční akce v podstatě větší jsou dvě. Jedno z toho je zázemí na Šluhovce, které je teď u kolaudace už, takže je téměř hotové. A druhé z toho je atletická dráha u Červené školy a tam taky probíhá realizace v tuto chvíli. Není to dokončeno, ale realizuje se. Děkuju. Kdo se přidá další? Tak jestli můžu ještě za 8, zaznělo to, ale zopakuju, že teda největší investicí v podstatě i na městské části je tedy Sandra. Konstatuji, že 17.9. se nám vrací etapa 1, to znamená interiéry na stavbu, s cílem tedy, aby v červnu se mohlo stěhovat nebo mohl stěhovat odbor dopravy, v červenci začít se stěhovat odbor sociálních věcí a zdravotnictví, Selstelské 1 a v ideálním případě, pokud všechno půjde, tak v srpnu bychom měli mít hotové ty ubytovací jednotky. Vznikl dodatek 7, který přesně napravuje tyto faktické věci. O té smlouvě oddíl na první etapu, kde Ochtýv se zavázal k těmto věcem a vznikl dodatek číslo 2 na etapu 2, což je zateplení, kdy by měly mít všechny vlastně stavební věci na 33. hotové tak, aby nezdržovaly tu etapu 1, takže došlo k nějaké součinnosti, koordinaci.
co se týče odboru OMOP, tam spíš peníze získáváme, protože jsme, řeknu, zatlačili na majitele pozemků, většinou jsou to na starém chodově nebo na starých hájích, případně na nových hájích, kdy si majitele pozemků připlotili určité parcely městské části Praha 11 a my je vyzýváme k uzavírání nájemních smluv, případně prodeji. Jeden z těch prodejů máte dnes v zastupitelstvu, kdy budeme schvalovat prodej pozemků v ulici Staňkova. Takže věci dlouhodobé, několik let neřešené, tak jsme je vlastně po dohodě s jeho městskou majetkovou, vznikl pasport pozemků, kde jsou smlouvy, kde nejsou smlouvy, co je hlavně města Praha, co je naše, tak došlo k nějakým vlastně zdrojům dát a teď se snažíme s těmi majiteli dohodnout, aby ty věci byly narovnány. Co se týče IT, poslední ještě gestce, tak po dohodě tedy s Martinem Zíkou, tak postupně obnovujeme infrastrukturu a jedna z nich je veřejná zakázka na obnovu aktivních prvků v Ucelíkově ve Vidimce a budeme se chystat příští rok na Sandru, tak aby s otevřením budovy Sandra tam byly opět nové prostě věci a ten úřad byl tak, jak má být, to znamená v otevření, tak fungovaly všechny věci z infrastruktury. Ještě můžu zmínit Ivanovského, věc, která nás tady trápí několik let, tak za mě se podařilo dohodnout financování. Jeden z bodů, dneska máte žádost o půjčku, jsou to ty peníze, které byly vlastně poskytnuty hlavním městem Prahou na tu arenu ledových sportů. Ty peníze se vrátily hlavnímu městu, my je zase chceme si půjčit za podobných podmínek a prakticky znamená, že můžeme dofinancovat Ivanovského, vypsat veřejnou zakázku a tady tu věc také uzavří, takže snažíme se ty staré resty vypořádávat. Děkuji. Děkuji, paní starostka. Jo, já prosím za kompetence odboru územního rozvoje OKS, OKT žádné atypické nevíde, nevidím, naopak, když už tak případné nějaké žádoucí úspory a snad jediné, co tak v rámci OKT zateplování Ocelíkovi, které teďka probíhá a údajné problémy s opravou ve Vidimovi, která údajně stojí na problémech s jeho městskou majetkovou. Děkuji, technická, pan Prokop. Jo, děkuji, já jenom bych chtěl tady uvést na pravou míru pro všechny diváky, jaké to byly bláboly, jo. Pan Jaroš tady říkal, že běží projekt Ivanovského, tak prosím, čísla z komentáře. Mělo se čerpat 8 954 000 korun, 8 milionů, skoro 9 milionů se mělo čerpat a vyčerpáno je 66 000, takže takhle to běží. Takže to jsou ty pohádky pro děti, prosím, tohleto vůbec tady neberte vážně, to jste tady slyšeli, protože jeden příklad od pana Jaroše, mělo být čerpáno 9 milionů, je skutečně čerpáno 66 000. Děláte si na srandu? To je 0,74%, máte v tom komentáři, vy jste to ani nečet? Děkuju. Tak a poprosím paní Dolanskou. Za Dolanská TOP 09 STAN. Já už jsem se hlásit nechtěla, ale pan Vrkoč mě k tomu donutil. Pan Prokop mu ještě poděkoval za skvělou odpověď, tak mě teda ta odpověď zase tak skvělá nepřišla, naopak mě přišla spíše urážlivá. Pomenuli ten podivný žoviální způsob vyjadřování, s tím se asi nic dělat nedá, ale byste řekl, pane Vrkoči, že vyhlásíte veřejnou zakázku a ať my řekneme našim kamarádům, ať se klidně přihlásí. Jako, já nevím, tohleto asi bych považovala za střet zájmu, jestli teda nás soudíte podle sebe, nebo jak jste na tohleto vůbec prostě přišel. Jo, my víme, že vy se střetem zájmu máte problém, že jo, tam na radě jste vlastně za chodovský spolek jste rozhodl o darování těch hřišť u svatého Izidora a na radě jste pro to přijetí daru hlasoval a ani jste své kolegy nepovažoval za nutné teda upozornit, že zároveň vystupujete i na straně dárce jako statutár. Ale prosím vás, neurážejte nás ostatní zastupitele těmito fakt podivnými řečmi. Děkuji. Děkuji. Kolega Štiller.
Štiller, Hnutí pro Prahu 11. Děkuji vám za slovo. Já bych jenom ještě chtěl připomenout v rámci čerpání kapitálových i nekapitálových výdajů na takové podrobnosti, které si myslím, že zde nezazněly a já je považuji za poměrně velmi důležité. Jsou to dvě věci, které chci připomenout, a to první je ten stav odboru správy majetku, který zůstal po panu Prokopovi, hlavně ten personální stav, který byl žalostný, musel se předělat a noví vedoucí a noví pracovníci se teď rozjíždí a myslím si, že mají velmi dobrý nástup na to, aby se začalo investovat. To je jedna věc. A druhá věc, kterou jsem chtěl říct, je to, že aby si pan Prokop ještě vzpomněl na to, jak tady v dubnu s panem Kosem na jeden měsíc nebo na 1,5 měsíce rozbili fungování rady, což taky zbrzdilo řešení těch investic. Takže to, že ty investice neprobíhají tak, jak by teoreticky mohly být i lepší, já taky si nemyslím, že je to úplně ideální, ale vidím tady tyhle ty dvě základní překážky, které byly. No a autorem těch základních překážek, které tady vznikly, nebo velmi významných překážek, je právě náš tady skvělý, dokonalý anista, blížící se svému pruhonickému vzoru. Děkuji. Pan Prokop, technická. Děkuji, Ondřej Prokop, Hnutí ANO. Já bych chtěl požádat před hlasováním, až ukončíte diskuzi, o pauzu 5 minut na poradu klubu Hnutí ANO. Děkuji. Děkuji. Pan kolega Lepš. Jakub Lepš, TOP 09 STAN. Já jsem nechtěl mluvit už, ale prostě úplně krátce musím. To je neuvěřitelné, kolik fňukání a závazků, takových, řekl bych, až budovatelských závazků jsme tady slyšeli. Všechno bude, jste 8 měsíců na radnici a teď my jsme tu měli měsíc a půl rozbouranou koalice, všechno si sedá, my musíme čistit. Já připomenu, ta minulá rada fungovala za covidu, kdy vy jakožto opozice jste naprosto, HPP 11, naprosto nám nedarovali vůbec nic. Já si pamatuju, jak já jsem měl covid, byl jsem zavřený doma, můj hlas byl potřeba a vy jste hodiny blokovali průběh jednání, kdy mě jste měli na obrazovce, bylo zjevné, že mi není dobře. Říkali jste takové věty, chudák pan Lepš, on ani neví, o čem bude hlasovat, tomu přece nemůžeme dopustit, aby on mohl být připuštěn k tomu, že bude na dálku hlasovat. Covid jsme měli, ukrajinskou uprchlickou krizi a pak jsme měli mnoho měsíců nekompletní koalice, vlastně rozpadlou koalici. Vy tu máte po krátké období máte opět většinovou koalici, ale to je fňukání, my jsme měli rozpadlou koalici. Všechno se připravuje, chodníky budou, most bude, plnění bude. No, už řeknu jenom jedno číslo, to je za regiona Ondřeje Prokopa a tady jeho zcela správné poukazování na to směšně nízké číslo těch investic. Co čekat od rady, která nebyla schopná prostřednictvím paní starostky včas publikovat naprosto zásadní dokument celého volebního období a to je programové prohlášení. Vy jste oznámili, že ho máte v prosinci při podpisu koaliční smlouvy hotové, že do 3 měsíců budete publikovat a zdrželi jste se o měsíc. Jak od někoho takového můžeme čekat, že na té radnici vůbec cokoliv udělá?